Zdravím všechny pasny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího Isaaca Afterbirth Plus. A minule jste si o to říkali, tak dneska se to asi stane. Já si zkusím zahrát Ultra Hard Challenge a uvidím, jak to půjde. Víte co, z mý zkušenosti je lepší začít někde, kde máte dva treasure roomy, anebo aspoň jeden treasure room a zjistit, jestli tam je něco, co za to stojí. OK. OK. To je solidní začátek. S tímhle se rozhodně dá pracovat. A já s tím taky pracovat budu. Tady ale opatrně. Tak. Hop. Hop. A. Tak. Dobrý, teďka to můžeme vybouknout. Já jsem nechtěl zbytečně přijít o život a přijít o šanci na Devil Room, protože Devil Room v tomhle prvním... tady nějaký rychlý, tady ten mrcháč. Devil Room tady v tom prvním patře je dost důležitý. Nicméně je důležitý proto, že já si ho totiž nevezmu. Pau! Dobrá, nevadí. Stalo se. Já jsem chtěl říct, že já si ho nevezmu, ale místo toho, že si pošetřím radši životy na Devil Roomy, protože v této challenge není úplně tak jednoduchý najít životy. Respektive je to skoro nemožný, pokud tě nedostanete z nějakého HP upgradeu. Mum's Razor, tak to rozhodně taky ničemu nepomáhá. Taky jsou všichni... No, nejsou všichni šampioni, ale kdo může je šampionský, takže jo, v podstatě dalo by se říct, že jsou všichni šampioni, což je na škodu hlavně kvůli tomu, že oni ty šampioni ani ze sebe nic nedropujou, že jo. Ale tohle bylo požehnaný, teda musím říct. Někteří ty šampioni ale vybuchnou, což může vyústit v to, že najdete prázdnej secret room, ve kterém by bylo bílý srdíčko. A taky to může vyústit v to, že najdete šampionskýho Regmana, který je vždycky zábavný samozřejmě. Tak, já už jsem si vyplýtval všechny svoje bomby a teďka se budu snažit zabíjet jenom jeho. Hlavně z toho důvodu, že on má tendenci se léčit. Tak, podařilo se mi ho zabít. Bohužel za cenu spousty životů. Což, teď si úplně nejsem jistý, jestli mi to tak ve výsledku za to stálo. No, tohle patro úplně šťastný nebylo. Chtělo by to nějakýho bose, který... Warp. OK. Chtělo by to nějakýho bose, který nemůže být šampionský. A tohle zrovna nebyl jeden z nich. Já myslím, že tohle bude mít docela rychlej konec. Tenhle pokus o challenge. Protože pokud nedostaneme full health, Což si budem nalhávat, není úplně zas tak častý. Ještě k tomu, když se mi nepodaří trefit ten blbej barel. Tak, OK. Evidentně nebudeme trefovat barel. OK, tak barel... Barel budeme trefovat, protože toho zabíjí. Tak pojď, Sintoil. To je sice pěkný. Já věděl, že tohle challenge bude těžká. Nenadarmo se totiž jmenuje Ultra Hard. A ještě jako úplný bonus
máme před sebou Flooded Caves. Což jako kdyby toho nebylo málo. Já ani nevím, co dělá ta Razor, jestli jim dává damage jako overtime. Nebo jestli vůbec něco dělá. Nevadí, já jsem věděl, že tohle nebude jednoduchý. Wow. Tak tohle bylo extra špatný. O to se ani nebudem pokoušet, jako občas bývá něco v těch curse roomech natolik dobrýho, že by stálo za to pokračovat v tom celém runu. Občas ale tam je něco jako Dead Bird, což bylo v Treasure Roomu, ne v Curse Roomu, což za to rozhodně pokračovat nestojí. Paráda, to nás vyteleportovalo pryč, to je vždycky pěkný vidět samozřejmě. Já si nejsem jistý, jestli nás první... může nás přeteleportovat sem. OK. Ne. Zase, kdyby tam bylo něco dobrýho, tak by mi to za to určitě stálo. A v té truhlici určitě byly modrý srdíčka. To je mi skoro jasný. Ale vzhledem k tomu, že tady nemůžeme dostat žádný srdíčka, tak jsme tam žádný to srdíčko nedostali. Bohužel. Jako taky... Dobrá. Jsem chtěl říct, že taky zavadit o Treasure Room je dost obtížný. PhD by byl hodně zajímavý. Nicméně nemyslím si, že je natolik zajímavý, aby mi to stálo za to začínat s tím run. D100. To už, dámy a pánové, je natolik zajímavý, že s tím ten run začnu. To myslím, že mi za to stojí. A půjdeme rovnou na bose, protože jsme rovnou u něj. A rovnou je to Ragman, což je vždycky samozřejmě zábava pro celou rodinu, že jo. Jako zatím se mi daří zabíjet ty jeho hlavy docela dobře. Teď se vyhýloval, což jsem úplně nechtěl. On spawnuje po dvou, jo, je. No vida. Nebo se mi to jenom zdálo, že spawnuje po dvou. Mně se ho tak pěkně podařilo zaseknout ty jeho... že jenom koulel hlavama. Tak pěkně se mi to podařilo v tom zaseknout a najednou on se z toho nějak vyseknul. Já si nejsem úplně jistý jak. No nějak se z toho vyseknul. A najednou se začal healovat. Tak, ale musím vám říct, že tenhle fight proběh mimořádně dobře. A tím, že máme reroll, tak to nám taky rozhodně bude pomáhat. Zabij ho, prosím. Tak. Jesus Juice je samozřejmě dobrý, že jo? Je to nějaký range up. A hlavně je to damage up a hlavně jsme si zasloužili Devonum Stem Cells, což je důležitý. Guppy's Paw, OK. A Ceremonial Robes, OK. OK. Já vím, že jsem říkal, že půjdu hledat Angel Room, ale jak jste si všimli,
To jsem rozhodně neudělal. A místo toho, wow. Místo toho jsem velice... Shit. Velice zvesela. To bylo jen tak. Vzal ty itemy v Devil Roomu, já jsem mu totiž nemohl odolat. A to je můj hlavní problém. Že já nedokážu odolat věcem, ale ve výsledku si myslím, že mi to za to možná i trochu stálo. Oh, ještě že bonus nemůžou být. Víte co? Reroll. Pojďme do toho. Nebojíme se ničeho. Máme další gapy item. Pravděpodobně jsem měl rerollnout v jiném pokoji, aby se mi nerirolnula ta baterka. Oh, slipped rib. Zajímavé. No nicméně nás od Gapiho dělí už jenom jeden jediný item. Což... samo o sobě musím říct, že je dost super. Problém je v tom, že jsem teďka přišel o spousta životů. Přišel jsem i o svoji jedinou jedinečnou bombu. Tady to se mi líbí, ale to je vždycky pěkný, když se tohle stane. Tu modrou skálu, víte co, mě to nějak extra netrápí, že se do ní nedostanu. Protože modrý srdíčka z ní stejně nesplaším. Že jo? I kdybych nakrásně chtěl. Ale jako můžu z ní dostat small rock. To ne, že ne. Šance na small rock, ta tam rozhodně je. Ale já si myslím, že teďka hlavně musíme jít na D100. To je ze všeho nejdůležitější. Tak, což mě trošku mrzí, že jsem šel do toho Devil Roomu, ale ten Devil Room mi samozřejmě dal jeden gapy item, že jo. Takže teďka... Tak, pojďte, ještě předtím si vemu ten klíč. Rerollnu. Tady to je zlej reroll. Wow, OK. Já jsem vůbec neviděl teda, abych se přiznal. Není to úplně zlej reroll. Jo, protože náš... Tak tohle vážně zas tak špatný není. Jediný problém je v tom, že to není moc silný. Je to rychlý. Ale není to moc silný. Takže já se budu těšit na další reroll. Pravděpodobně. To bude můj plán. Ale když budeme pořád střílet takhle, tak na nás nikdo pořádně nemůže. Což musím říct, že je docela super. To se mi zamlouvá. Škoda jenom, že náš damage je tak hrozně chabej. Ale hrozně chabej. Au. To byla chyba. To se přiznávám. Ale tomu... se vyhejbalo hrozně špatně. Tak pojď, reroll. Yes, to jsem chtěl. Spousta životů. Tak, ani nevím, co nám to dalo, že jsme dostali tolik... náplast. Bumfriend. Jak se jmenuje, sakra? Ďábelský žebrák. Je nám bohužel teďka... relativně k ničemu. Nicméně, mrazící slzy... to je něco... co musím říct, že se mi opravdu... opravdu zamlouvá. Škoda, že gurglingy, ty bychom měli být schopný zmrazit, ne? Tak jo. Zmraž ho. Tak.
A přestaň. Nech mě bejt. Já nechci. Kdybychom měli aspoň bombu. No, tak tohle by mělo všechny zabít. Což je samozřejmě příjemný. Speed up, novida. Aspoň je to další item, který můžeme rerollnout. A máme tady, i když tohle jsou, myslím, tohle jsou neskákavý monstra. Takže ty by měly být docela v pohodě zabitelný. Ještě k tomu, když tady potom za chvíli bude už jenom jeden. Tak. Musím pokračovat v zabíjení toho jednoho. Dobrá. Chtěl jsem pokračovat v zabíjení toho jednoho, ale kluci si nedají říct. A chtějí se na mě vystřídat. Tak já se na nich taky vystřídám. Asi dvě rány mě dělili o to, abych ho zabil. Tak to jsem ho vážně mohl zkusit dodělat. No, zatím mě drží nad vodou D100. Jo. Už nemáme jeden život navíc z Guppy's Collar, což není dobrý. Ale máme Ranger. Maw of the Void. To nevím, jestli bylo chytrý. Asi teď, když se nad tím zamýšlím, tak to úplně tak chytrý nebylo. Tak. No, tak tenhle pokoj vyšel dobře. Ale musel jsem se na něj opravdu hodně soustředit. Což je samozřejmě s tímhle problém trošku, že jo? Ne vždycky se můžete na všechno úplně soustředit. Třeba jako tady. Ještě k tomu, když tady běhají neviditelný nepřátelé. Tak to je. Úplně nejhorší. Jo. Neměl jsem si brát ten Maw of the Void. To byla pravděpodobně zásadní chyba, kterou jsem udělal. Tenhle run byl rozhodně vyhratelný. S tou D100. Ale já jsem si prostě nemohl pomoct. Já jsem prostě po ní šel. Potom i temu říkal jsem si, tyjo, co když to bude něco naprosto úžasného, co když to budou životy, že jo? Taky to mohl být nějaký pack nebo něco podobného. Takže já si za tím rozhodnutím, ačkoliv asi nebylo úplně nejchytřejší, tak si za ním stojím. A tady to bylo. Tady to bylo hloupý z mý strany, to, že jsem u něj stál tak blízko na to, aby jsem ho nechal vybouchnout, ale to se samozřejmě taky stává. Stálo mě to jenom polovinu života, tak není úplně zase tak hrozný. Pojď, small rock. A nebo klíč. Tak klíč se nám bude aspoň hodit do dalšího patra. No, jsem zvědavý na to, čím nás Isaac obdaruje, protože Už nám dal D100. Teďka by musel se opravdu s něčím vytasit, aby to tu D100 přepralo. Strange Attractor. Tak to rozhodně není to, co jsem chtěl. To rozhodně není to, s čím jsem měl Isaac vytasit. Jaký divný, že za celý ten minulý run jsme nenašli žádný obchod. To by mi možná taky pomohlo, kdybych si koupil baterku a reroll nul, ale to nevadí, nebudeme myslet na to, co bylo, budeme myslet na to, co bude. Já jsem jako věděl, že pravděpodobně tady ta challenge nebude
zas tak jednoduchá jako všechny ostatní challenge. Ne, neříkám všechny ostatní challenge. Samozřejmě ne, že by všechny ostatní challenge byly nějak... Wow, hej. Tyjo, proč je tak... Proč je tak šíleně rychlej? Normálně bývají daleko normálnější. Steven, damage up. Už mi to nemusíte říkat, už vím. Byl to ten Strange Attractor. Proto to vypadalo, jakože je tak šíleně rychlej. Protože já jsem si ho pořád přitahoval k sobě. Jo, tak Strange Attractor bude asi jedna z těch věcí, která tenhle run docela slušně poslala do kytek hned ze začátku. Ale aspoň to bude zajímavější, jako kdyby jsme náhodou dostali nějaký Brimstone nebo něco podobného, tak by to mohlo být dobrý. Se nevím, jestli nějaký Brimstone dostaneme. Tears Upgrade, ten je rozhodně dobrý. Dostali jsme dva damage upy na prvním patře. Takže já si myslím, že není na co si stěžovat. Jo? Kromě teda toho Strange Attractoru, na který jsem rozhodně ochotný si stěžovat. Tak, ale máme dobrou damage. Čekají nás dva treasure roomy, čeká nás... Hej, děkuju. Vidíte, on není zas tak špatný. Počkat, ale já potřebuji, abyste šli sem, kluci. Tak, děkuju. Škoda jen přesně tohodle. Ohoho. OK, tak tohle nebyla úplně moje chyba. To nebudu házet na sebe. Sticky bombs, to mi za to nestojí. Pojď, to dáš. Ne, tady taky nic nechci. Asi se víc vyplatí čekat na treasure room, než čekat na curse room. Ale když je jeden takhle blízko... OK, jo, to nevím ani, o co jsem se pokoušel tady v tom pokoji. Radši jsem si tu bombu měl pošetřit na... třeba tady, na tu modrou skálu, ve který bychom mohli nakrásně něco dostat. Hele, nikdo nemůže říct, že těm runům nedávám šanci. Jako je fakt, že tady to byl Devil Room, Mark, Pentagram, to je naprosto snovej začátek na jakýkoliv jiný run. Obávám se, že možná... tak pojďte. Small Rock, jdem do ní. Já jí věřím. Dobře. To mám za to, že jsem jí tolik věřil. Radši jsem to měl použít na ty truhlice. A nebo tady na tom třeba. A nebo tady na té modré skále. Prostě na jakýkoliv jiný modrý skále, než tam na té. Kdyby aspoň tady byl nějaký vybuchující šampion. To by udělalo moji práci daleko jednodušší. A to málem dalo damage, viděli jste. Viděli jste, jak neuvěřitelně blízko jsem byl k tomu, abych dostal damage. Protože já jsem to viděl. Byl jsem fakt blízko. Vezmeme si tady to. Telepils. Dobrá. Ještě, že to nebylo tak daleko od těch dvou treasure roomů, který jsou tady. Nebo ještě, že to bylo někam, odkud jsem znal cestu. Relativně jednoduše. Tak, D8, reroll stats.
Telekinesis. Telekinesis. To by nemuselo být. Nemuselo být zas tak zlý. Telekinesis totiž v jednu chvíli může zastavit všechny slzy, které se pohybují na obrazovce. Takže já, kdybych byl v nebezpečí toho, že mě něco může trefit, což to si budem nalhávat, bude pravděpodobně docela dost často, tak můžu rychle použít telekinesis. Víte co, já vím, že tam byla jedna se zlatou truhlou, ale já stejně nemám klíč, takže je to jedno. Ale možná jsem to měl použít na ty obyčejné truhly. Protože aspoň ty... Na bomby to nefunguje. A nebo možná... Možná to je jenom, když to letí na vás. Asi bychom museli být dostatečně blízko u toho, aby to fungovalo i na nás. Crackjacks. OK, to je HP up. Řekněte mi prosím, že tohle funguje. Protože jestli tohle funguje, tak to by bylo absolutně úžasný. Nevím, jak často se nám podaří najít peníze, ale kdyby to bylo častějc než méně častějc, tak by to bylo úplně úžasný. Marrow. OK, bohužel nám to už nedroplo ty červený srdíčka, což je jasný. Hele, první patro, já si nemyslím, že to šlo úplně špatně. Co vy na to? Já myslím, že možná se mnou i souhlasíte, ne? Jako míň šampionů, který se rozdvojujou, kdyby to bylo na mě, tak to bych preferoval já, teda. Protože rozdvojovací šampioni jsou... hodně otravný. Zvlášť kvůli tomu, kdyby to byly ještě, ještě co jsou otravní ty šampiony, který zabijete. Z nich se stane jenom slis na zemi. A objeví se z něj nějaký nepřítel. A pak vy, než stihnete zabít toho nepřítele, tak on se znova objeví. Že jo, samozřejmě. A... on se znova objeví. Teď nevím přesně, jestli jsem si s něčím pomohl. Asi jsem si pravděpodobně ani s ničím nepomohl zrovna tam v tom pokoji. Ale to nevadí. Zkusil jsem to použít. A to je to nejdůležitější. Ten měl sakramensky málo životů, teda musím říct. Mum's Eye. No. To dostáváme věci, teda musím říct. Tomu se nedalo vyhnout. No, možná se tomu vyhnout dalo. Ale bylo to dost obtížný. No, zatím nebudeme házet flintu do žita. Je klidně možný, že Bloody Penny pořád funguje. Akorát, že prostě teďka ta 50% šance je pořád možný, že Bloody Penny funguje. Asi bych měl nejdřív zabít ty pavouky, že jo? Ty jsou nejnebezpečnější. Bohužel se mi to nějak nedaří. Taky jsem mohl používat telekinesis. To by pravděpodobně taky pomohlo hodně věcem. No, nevadí. Nemáme klíč, což není nejlepší. Ty se nepřibližuj ke mně. Nebo na tebe použiju telekinézi. Dobrá. Pořád to neznamená, že Bloody Penny nefunguje, i když je to setsakramensky pravděpodobný. Že Bloody Penny nefunguje. V tuhle chvíli
si myslím, že je to relativně... relativně jasný, že Bloody Penny nefunguje, ale pořád... pořád ještě to nebudu zatracovat. Jo, pořád ještě máme šanci. Bozo. Party time. To pořádně ani nevím, co to dělá, ale přidalo nám to 0,1 damage. A myslím si, že jsem se dokonce i nedávno, nebo ne, nedávno, jo, relativně nedávno jsem se díval, co Bozo dělá. Dobrá, já myslím, že můžeme v tuhle chvíli můžeme hodit Flintu do žita pravděpodobně. A na rovinu si říct, wow, že jsem pravděpodobně umřel. Ale ještě pořád můžeme zabít bose. Jo. Hop, jo. Tak Bloody Penny určitě nefunguje. Myslím si, že to je teďka... to je teďka úplně jasný. Tak aspoň víme, že je to věc, ze který bychom neměli být zas tak extra nadšený, když ji dostaneme. Protože to stejně nic nedělá. 10 bomb. Dobrý, to je něco aspoň. Glass cannon. Tak jo. Sice jsem byl nadšený z toho, že jsem měl dva treasure roomy hned vedle sebe, takhle na začátku. Ale, co vy si o tom myslíte? Dáme tomu šanci? Mohla by to být zajímavá kombinace? Soy milk, třeba se nám podaří dostat něco dobrýho, třeba se nám podaří dostat the bean. Nikdy nevíte, že jo? Nikdy nevíte, co to může být. A tam jsme dostali bombu zpátky. Tak to mě těší, protože... Tady vidíte, tady z té truhly by za normálních okolností bylo pár parádních srdíček. Ale místo toho... tenhle má teda set sakramensky hodně životu. No tak. Kdybychom dostali něco jako Eve's Mascara nebo něco takového. Myslím si, že to by bylo docela dost dobrý. Kdyby se nám podařilo. Tady to už je nebezpečný. No. Soy milk asi nebyla úplně ta pravá volba. Ale zkusil jsem to. Nicméně víme, že se soy milkem to nejde. Slipped rib. To asi taky nebude ono. Hej. To jsem úplně nechtěl, aby mě ten plamínek trefil. No, jasně, blank rune nepoužijeme, že jo. Protože nevíme, co tam může být za item. Nikdy nevíte. Game kit. OK. To by se možná dalo použít. A když tady dostaneme něco jako Guppy's Paw, tak já tomu dám šanci. Protože i když Game Kid healuje, co? Tak to jsem možná neměl přicházet o tolik životů. Teďka mi došlo. Jenže, co já vím, jestli Game Kid healuje, že jo? Na Ultra Hard Challenge. Ten tak jsem si myslel, že i když to by mělo healovat, to jako by nemělo mít s touhle s restrikcema týhle challenge nic společného. Je to tak, ne? Hop. Tak, dokonce dostaneme úplně všechno. To jsem ani nečekal. Jelikož, když například získáte placentu, tak
Placenta vás pořád bude healovat, že jo? To znamená, že GameKit by nás teoreticky taky měl healovat. Sack of Sex? Sack of Sex je... Au. Sack of Sex je dobrý. Tohle byla chyba, ale... Ne to, že jsem tam položil tu bombu. Chyba byla to, že jsem tam dostal damage. Taky předtím, než půjdeme na bose, tak já půjdu na... Řekl jsem předtím, než půjdeme na bose, já půjdu najít treasure room. Druhý treasure room, teda. Možná to bude složitější, než jsem si myslel. Tady ho máme. Dobrá, uděláme to takhle. Samý itemy. Bob's Rotten Head. Uvidíme. Teleport. OK, aspoň víme, že můžeme pořád rerollovat. Libra. Dobrá. Teď by to chtělo ten soy milk. Co bylo tady? Bob's Rotten Head. Co dostaneme? Binky. Binky? Binky je dobrý. S Librou. To mi ani nedošlo. Jak to může být? A já jsem rád, že jsem GameKida použil na tamtom. Protože to znamená, že ho nebudeme muset použít tady na tom. A tady ten by byl pravděpodobně horší s GameKidem. No, možná by nebyl horší. Au. Kdybych ho použil třeba teďka, GameKida, v tuhle chvíli. Ne. Prosím. Žádný damage. Děkuju. Já mám rád svoje životy tam, kde jsou. A to pokud možno na co největší výši. Teďka otázka je, jestli, když dostaneme Devil Room čirou náhodou, jestli dobrá, tak to musíme řešit. Polydactyly, tak to jsem přesně nechtěl, protože já potřebuju cokoliv, co mi přidává staty. Vážně cokoliv, co mi přidává staty. To je to, co potřebuju. Protože s Librou nám to bude přidávat v ostatní staty. Takže cokoliv, co nám přidává range up, speed up, všechno jsem zjistil. Teď se podívejte, jaký Binky byl all stats up v podstatě. Jo? A bylo to díky tomu, že je to opravdu velký fire rate up. Takže teďka díky tomu máme dobrá, ten zemřel rychle. Tak to je v pohodě. Tak teď se můžeme zabývat tady tím. Tam ten zidam někde vlevo. Nevím, co tam dělá. Tak. OK. Rána. Konečně jsme dostali Sack of Sex. Sun karta. A my můžeme držet dvě karty. Takže v pohodě. Sun karta. Ta nás vyhýluje. To ne, že ne. Problém je v tom, že já jsem možná nechytře obětoval spousty svých. No, za prvý jsem teďka obětoval spousty svých životů. Jo, což to rozhodně bylo nechytrý. A pak jsem taky obětoval spousta životů Guppy Spaw s vidinou, že všechny ty modrý srdíčka nás ochránějí. My dostaneme víc a víc Devil Roomu a tudíž víc a víc šancí na to stát se Guppym, což technicky vzato samozřejmě pravda je, jo, ale taky nebudu mít čím zaplatit za ty díly s Ďáblem, což technicky vzato
taky pravda je. Tak. Dobrý. Paráda. No, tenhle pokoj byl dosti nebezpečný. A mě se v něm ani trochu nelíbilo. A třeba dostaneme z něj mouchy? Ne, to taky asi nemůžeme, že jo. To by bylo proti pravidlům, kdyby jsme z něj dostali mouchy. Ale ne. Tenhle pokoj se mi nelíbil, proto jsem rozhodl, že použiju Gamekida. I když bych si ho asi měl spíš šetřit na bose, než cokoliv jiného, ale myslím si, že než se dostaneme k bosovi, tak to ještě nějakou chvilku potrvá. A pro mě bylo důležitý nepřijít o život. I když zatím mám, no, rozhodně jich nemám na rozdávání, mám jich několik, jo, sakra, tak já nevím, kam jdu už. Sem jdu, a tady jsme ještě nebyli pravděpodobně, tady jsme zase určitě byli, tak co, všechny ty pokoje vypadají stejně, já nevím, jestli je to kvůli tomu, že mě to pořád někde teleportuje, já si toho vůbec nevšímám, nebo jestli podle to, kvůli tomu, že ztrácím rozum. Já bych se nedivil, kdyby to byla ta druhá možnost. Protože jako jediný, co hraje v náš prospěch, je, že jsme neviděli zatím, díky bohu, tolik šíleně velkých pokojů. To byla chyba. To uznávám. Ještě jsme nenašli žádný treasure room, ne? Nebo našli? Já nevím. Já jsem tady zamotaný dost totiž. Dobrá, tady jsme evidentně už byli někde. Já si snažím udělat v hlavě nějakou mentální mapu patra, ale vůbec mi to nejde. Tak, zkusíme tady doprava. Sacrifice room, ok. Tak jsem tady, už jsme byli všude. Dobrá. Tak, tady doprava a doprava ještě jednou. Fajn. Já tady strávím celý život na tomhle patře, jenom běháním z pokoje do pokoje. Kvůli tomu, že nemám žádnou mapu. Nověda. Tak tady jsme ještě nebyli. Což je dobře. Protože... Dobrý, jeden mrtvej. Tady ty jsou tak otravný na zabíjení. Vážně, jo, ještě k tomu, když jsou to... šampioni. A ještě k tomu, když já se od nich nechám úplně lacině odemidžovat. Ale úplně lacině. Jako možná to má co dočinění s tím, že se cítím opravdu extrémně unaveně. Jo. A to mě se tady... klíže, já mám potíže s tím mít otevřený oči a to vám nelžu. Nějak je teprve pondělí a nějak mě to chytá, teda musím říct. Já už si ani nepamatuju, kdy byl poslední den, kdy jsem si pořádně odpočinul, tak tomuhle musíte uznat, že tomu se fakt blbě vyhejbalo teda, protože ten tam vyběhnul úplně z jiné strany obrazovky, tak nějak se prokroutil skrz všechny a najednou byl u mě. Tak ještě teďka bych možná, nebo ještě teďka jsem za tu Guppy Spo pravděpodobně rád. Tak jo. Hlavně, že jsem říkal, že máme štěstí, že jsme nedostali žádný velký pokoj, co?
No, jeden velký pokoj není zas tak hrozný. Akorát v něm mohl být nějaký užitečný item aspoň. Když nic jinýho. Tak, OK. Dvě bomby. A tenhle ten byl z nich daleka, zdaleka nejodolnější teda. Yes. Tak, děkuju. Tohle jsme potřebovali. A teď můžeme jít pryč. Spider baby. Nemyslím si, že to je to, co bych chtěl, aby to bylo. Taky nevím, proč jsem sem šel, když jsem sem vůbec jít nemusel. Já jsem si myslel, že tady ta část patra už je prozkoumaná. Proto jsem sem šel. A ještě do teďka mi pořád přijde divný, že není. Ale to nevadí. Jako nikdy nevíte, kdy se ten run rozjede, že jo? Můžeme dostat dva gapy itemy hned tady za rohem. OK, tady za rohem evidentně ne. Ale hned u bose za rohem. Ten by měl být tady, že jo? To byla chyba. To byla chyba. Jsem tam zůstal. Zůstal jsem tam viset moc dlouho. Ale to nevadí. Vememe si tady to, cokoliv. Belly button, vážně? My jsme vážně dostali belly button. Viděli jste to? Protože já jsem to viděl. A mně se tomu rozhodně nechtělo věřit. Shit. Tak tudy. Tady. Konečně. Tak. Tohle, víte co? Vezmeme si jednu Magic Mushroom, prosím. Děkuju. A půjdeme dál. Belly button, jo. No dobrá. Tak uvidíme, co nám nabídne druhý bosák. Aha. Tak to bude. To bude obdobně účinný. Pravděpodobně. Ha, vidíte, jak jsou zmatený? Tady to není zas tak špatný. Ta kamufláž, musím říct. Ta se mi docela zamlouvá. Problém je v tom. Musíme toho využít, protože oni chudáci vůbec netušej, co se děje, když já jsem celý zakamuflážovaný. Tak, Little Chad. Little Chad. Rotten Baby. Jo. Odhadli jste to správně. Já jsem chtěl a měl použít tu strength kartu. Telepils. No vida. Tak to je přesně to, co jsme vyžadovali. Tak ještě aspoň si tady vem nějakou small rock. Jako já jsem si říkal, no, asi nemá smysl špekulírovat tady. Jako spousta modrých skal. To ne, že ne. Tak, tady ten pokoj přesně chceme. Já jsem si říkal, když to bude gapy item, tak to za to bude stát. Tak, magician. Okay. Ne. Ty se nám nelíbíš, chlapče. Aspoň, že nemůžeš být šampionský, ne? Tak si to dáme ještě jednou. Proč ne? Takovýto pokoje máme všichni rádi. Chtěl jsem říct, tak si to dáme ještě jednou. Ale už se to nestalo. Bohužel.
Teďka dokonce přemýšlím i nad tím, že... novina. Nevím, kam mě ten svět žene. Ale nevím, jestli se mi tam líbí. And on half heart spawns a black heart 3-time usage. Tak bude něco? Fuck. No tak. Střílíš do špatných. Rotten baby. Ha. Nebyla tady někde baterka? Tohle by mohlo být zajímavý. Ale nebylo. Ale mohlo být zajímavý. Jakže jsem tam do toho pokoje nešel. To mi přijde trošku zvláštní. Nebo předtím, jakže jsem tam nebyl, OK. Tohle mi za to rozhodně... Já se totiž bojím, že on vystřelí... Přesně toho jsem se bál. A... Přesně to se taky stalo. Vystřelil ze sebe slzy. Jako kdyby se nechumelilo. Tak, opatrně. Zabij ho. Tak, Robo Baby, jen do nich. Dobrá. Mám takový pocit, že tady ten pokoj by nedopadl moc slavně, kdybych tohle neudělal. Tady ten možná nebude o moc lepší, ale to nevadí. Ha, konečně, come up hands, nebo co jsme to dostali. To už jsem pěkně dlouho neviděl, že by to něco udělalo. Ha, tak, do nich. Chudáci vůbec nevědí. Já taky vůbec nevím, kde jsem byl chvíli, ale... Rotten Baby? Rotten Baby jede. To ne, že ne. Leo. Nemá Leo přidávat životy? Ne, asi... Asi ne. Tohle bude těžká challenge. Nezapomeňte, bude like, pokud se vám líbilo. Pokud nejde, dislike, tak přeji, že uvidíte, že znáte. A moc děkuji, že jste dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.